Ahoj, vítám vás u dalšího videa, tentokrát to bude opět pokec Alexe. Ptala jsem se vás, jestli na mě máte nějaké dotazy na Instagramu a na Facebooku, takže jdeme na to. A ještě než začneme, tak nezapomeňte dát odběr, aby vám neutekla nová videa. A taky sledujte kanál Genies TV, což je kanál mýho přítele. Odkaz vám nechám tady nahoře. Jdem na to. Začnu teda Instagramem a první dotaz, který tady mám, jestli bych chtěla jet na nějaký youtubering, please pozdrav mě do videa, Nelča. Takže zdravím Nelču a na youtubering bych nechtěla jet asi ani jako host, ani jako účinkující, který by tam vystupoval. Z toho důvodu, že se hrozně stydím před veřejností takhle veřejně vystupovat. Mám z toho hrozný depky, traumata a dělalo mi problém jenom na škole přečíst před třídou referát nebo odříkat. Vždycky se mi takhle klepaly ruce, takže to určitě jakoby nikdy nemám v plánu, si myslím, protože bych to nezvládla. A jako host asi nemám potřebu se tam plácat mezi mladšíma divákama, mladšíma dětma a strkat se v těch davech, protože já nesnáším davy lidí. Další dotaz. Ráda čteš? Pokud ano, jakou máš oblíbenou nebo nejoblíbenější knížku? Takže ano, hrozně ráda čtu. Čtu hlavně v zimě, protože v zimě jsou ty večery krátký a je brzo tma. Hlavně je zima, takže se venku toho moc dělat nedá, takže ideální společník na takovýhle večer je knížka. Tohle je moje nejoblíbenější knížka. Nedivte se, je hrozně stará. Originální vydání bylo 96 v Paříži. 96? 66, kecam. A 1970 tady v Praze, je to knížka Bella a Sebastian od Cécile Aubryové. Netuším, jak přesně se to čte, je to tedy francouzská kniha, já ji mám samozřejmě přeloženou do češtiny. A jak vidíte, je to už prostě takový rozpadlý. Už ji četla moje máma jako malá a já jsem ji teďko teda zdědila a hrozně se mi líbí. Ale nebudu vám říkat, o čem je to, určitě můžete najít na internetu, aby jsme tady nebyli dlouho. Tu můžu určitě doporučit a je to moje nejoblíbenější knížka už od dětství. Jdeme dál. Plánuješ ještě změnu vlasů? Myslím si, že kratší vlasy, co máš teď, ti moc sluší. Budeš natáčet i videa s nápadama na různé styly nechtů? Na Instagramy občas přidáváš a já se ráda inspiruji. Změnu vlasů momentálně neplánuju, přes zimu to nechám trošku narůst, protože přes zimu nemám ráda, když mi táhne na krk. Ale potom zase na jaře bych to chtěla trošku zkrátit a barvu asi měnit nebudu, naopak bych to chtěla nechat odrůst, abych měla prostě svoji barvu. A zrovna jsem se nedávno ptala, no zrovna dneska, když tohle natáčím, tak jsem se ptala na Facebooku, jestli byste takovýhle právě videa s typy na nechty chtěli, takže pár lidí odpovědělo ano, tak nejspíš něco zkusím vymyslet, natočit, uvidím, jak to dopadne, jestli to bude publikovatelný. Další dotaz, tvůj nejlepší zážitek za toto léto. Tak asi určitě dovolená v Tunisu, my máme Tunis moc rádi a tam asi nejlepší zážitek byl výlet nebo taková jízda na čtyřkolkách, byli jsme několik hodin vlastně tam v přírodě jsme jezdili a něco jsme tam zajímavého samozřejmě viděli, než jenom sedět na pláži. A minulý rok jsme vlastně byli podobný výlet, akorát na velbloudech. Natočila by si nějaké make-up tutoriály? Ty asi určitě dělat nebudu, protože nejsem v tom nijak zběhlá, nějak extra se nelíčím, jak vidíte nosím řasenku, make-up, prděnku, to vše. Žádný konturování, žádný, ještě si dělám trošku obočí, vykresluju, abych ho neměla takový rozčepeřený, protože mi v některých místech chybí. A toť vše. Takže make-up tutoriály nebudou, na to tady máme jiné odbornice. Dotaz od Anet, jsi spokojená s tímhle letem, anebo jsi naopak zklamaná? Tak napůl asi zklamaná, že nebylo víc dní teplo, že bylo pár dní takových prostě horkých, já mám ráda teplý léto. A spokojená, tak nějak prostě půl na půl, mohl by být léto delší. Další dotaz teda opět o létě, co máš nejraději na létě? Tak jak říkám, to teplo, že se nemusím hlavně do ničeho nabalovat, to zase nemám ráda na zimě, protože se nerada nabaluju do spousty vrstev oblečení. Jdeme dál, ahoj, bude nějaké DI na Back to School a máš skvělé videa, jsi super, takže děkuju, Back to School už vyšlo. A momentálně bych chtěla ještě udělat nějaké zdobení na sešity, ale netuším, jestli to vyjde teď nebo kdy to vyjde. Dotaz od Nikči, kolik ti je let? Letos mi bude 26 v listopadu a Nikče ještě píše, že jsem super, takže moc děkuju. Další dotaz, budou vlogy? Tak na mém kanále asi vlogy úplně nečekejte, protože nedělám přes den nic zajímavého, co bych vám mohla natočit. Můžu třeba pro ukázku natočit nějaký můj den běžnej, ale jako já nechodím na nějaký schůzky ohledně YouTube, že by mě někam zvali na nějaký konference nebo ukázky nového zboží. To mě se tak nějak netýká a to, co dělám doma, tak to asi není úplně nic zajímavého.
Jdeme dál, budou videa s tvým psem, jsi super, děkuju. Videa s mým psem, nevím úplně, co bych s ním měla natáčet. Možná něco jako petek, ale nebaví mě úplně takové ty klasické otázky, jako jsou prostě v tom tagu stanovené. Takže pokud byste chtěli třeba petek, tak můžeme natočit něco podobného jako tohle, že mi položíte otázky a já bych pak něco natočila. Takže to dejte dole vidět v komentářích. Dotaz od Terýska, kolik chceš dosáhnout odběratel? Tak to se těžko říká, úplně nemám stanovenou hranici, tu horní, kam bych chtěla dojet, prostě tam, kam to dojede, tam to dojede a jsem spokojená i s 30, když bude 50, budu ráda, když bude 100, budu ještě radši samozřejmě, ale nemám prostě stanovenou hranici, kam bych chtěla dojít. Další dotaz o létě, co se ti líbí na tomto létě, co by si chtěla změnit nebo prožít znova? Tak léto se mi líbilo úplně nějak normálně. Změnila bych asi to, že bych jela s přítelem do Kazachstánu, protože on byl 14 dní v Kazachstánu a já byla sama doma. Ovečka Terka, sluší ti to, děkuju moc. Jaký je tvůj oblíbený obchod s oblečením a jaký s kosmetikou, jinak jsi super. Děkuju za komentář a kosmetika a oblečení, já nemám jakoby na jedno úplně stanovený prostě obchod, kam bych chodila ráda. Nakupuju v sekáči, nakupuju na AliExpressu, nakupuju v klasických obchodákách, jako jsou ve všech možných obchodních centrech, jako je New Yorker, CAčko a podobný tyhle ty. V Kiku se mi líbí oblečení, je to prostě různý, nemám jakoby jeden obchod, kam bych chodila. A kosmetika je úplně to samý, většinou nakupuju drogerkovou nebo taky na AliExpressu. A poslední dotaz z Instagramu ohledně seriálu Prohlaný krásky. Psala si, že máš Pepl ráda. Čím tě to zaujalo? Jaký máš názor na momentální dění v seriálu? Kdo si myslí, že je Marie na druhé dítě? Taky mám ráda Pepl. Já jsem to měla ráda do té doby, než vlastně to bylo tahle nová řada, myslím, že to je, kde oni už jsou dospělí a řeší vlastně ten samý problém, jako byli v té pubertě. Což se mi zdá trošku už divný, že dospělí ženský teda řeší problémy tím stylem jako v té pubertě, kdy se nechávají zastrašovat a podobně. Proč to neřeší prostě s policií, dítě to. Já vím, že teď už to k té policii došlo, ale je to takový přehnaný už, abych řekla pravdu, už mě to nebaví. Tak jenom, já na to jenom koukám jakoby ze zvědavosti, abych se dozvěděla, co z toho vlastně vyjde, nevyjde. Ale a Mary na druhé dítě se myslela, že je Noel, ale vlastně teď vyšlo najevo, že to nebyl Noel, takže netuším. Tak jo, já si jdu najít Facebook. Jinak pokud mě nesledujete na sociálních sítích, tak jsem na Facebooku i na Instagramu jako Lady Sešitka, tak se tam určitě mrkněte. Na Facebooku mám dalších 21 dotazů, což je dost, jde mi na to. Nakupuješ i v jiných e-shopech než je AliExpress, jako třeba eBay. Jakého autora knih máš nejraději? Na eBay jsem nikdy nenakupovala, nevím, jak to tam chodí, nakupuju na AliExpress právě, protože tam je doprava zdarma. Když už mám takovou možnost to neplatit, tak proč bych to platila? A nejoblíbenější autor, asi nemám jednoho autora, kterýho bych já čtu tak jako možně a na ty autory se nijak nezaměřuju. Další dotaz je, jak dlouho jsem s přítelem, tak letos budeme 7 let si myslím. 7 nebo 6, teď si nejsem jistá, něco takového. Jdeme dál, chtěla by si se někdy přestěhovat do domečku s krásnou zahradou a tak dále a chtěla by si ještě nějakého domácího mazlíčka. Tak domeček určitě plánujeme s přítelem, potom docela prahneme, protože v bytě zrovna nejsme úplně moc nadšený. Máme menší byt a je tu málo místa a už jsme tu docela zahrabaný s těma různýma věcma. A v baráčku by se dalo dělat mnohem víc věcí, mohla bych tam mít místnost, kde bych prostě si sedla a natáčela a ne tady stavět stojan, věšet látku, tadyhle přinést světla, všechno možné, přestěhovat se na postel, abych mohla natáčet teda z pozadím, aby byla nějaká změna. No, jsou s tím starosti a samozřejmě my bychom si chtěli i pěstovat třeba svoji zeleninu, protože neradi kupujeme takovou tu zeleninu, která nemá pak ani chuť, jsou na tom všechny možné pesticidy a tak dále a tak dále. Baráček má určitě více výhod, ale také více starostí. A jestli bych chtěla dalšího mazlíčka, tak momentálně určitě ne, máme rybičky a pejska a do budoucna asi taky ne. Ale jo, kecám, chtěli bychom s přítelem papouška. Dotaz od Vicky, líbí se ti Paříž, jaké sleduješ youtubery? Pozdravíš i z Hustopeče. Zdravím Hustopeče. A Paříž, nikdy jsem tam nebyla, takže nevím, nějak neprahnu potom tam jet. A jaký sleduju youtubery? Abych řekla pravdu, tak poslední dobou už to úplně vynechávám. Takový ty naše nejznámější už mě nějak extra nebaví, protože je to většině jedno a to samý. Dostanou všechno od Benefitu, od Sephory, nevím, všechny tyhle ty možný značky. A pak u každý vidím jedno a to samý, takže to mě bohužel nebaví a teď mi přestala aplikace Facebook pracovat, bych to rozkopala. A jaký teda sleduju? Všechny možný, většinou teďko kluky. Peťa TV mě hodně teďko baví a
tak nějak prostě brouzdám po tom internetu, ale ono tam podle mě už nic moc není, protože všude se si řeší teďko samý nahý fotky, reakce na reakci a stává se z toho hodně bulvár, takže se tomu radši vyhejbám a sleduju radši nějaký dokumenty, který mi něco řeknou. Jdeme dál, Hanule Vrabcová, ahoj, poslala jsem ti před 2 měsíci balíček a pořád si mi neodepsala, chtěla bych se zeptat, jestli mi odepíšeš. Nedrž, podívám se do mých chytrých desek. Tak prosím tě, už jsem ti odepisovala, ale podle toho teda píše, že ti to zřejmě nepřišlo, tak mi napiš asi do zpráv na Facebooku nejlépe, nebo tady na Instagramu, to je jedno. A já ti asi napíšu znova, protože jsem to určitě odesílala, ale nikdy se mi nestalo, že by dopis nedorazil. Nejhorší je, že to prostě nemůžem dohodat, protože to chodí bez dodacího čísla. No. Tak já ti napíšu znova, hoď mi do zpráv adresu a já ti napíšu znova. Tvůj dopis mám schovaný, takže si to přečtu znova a napíšu ti. Dotaz od Timuš, aká je tvoje oblíbená kniha, film a bude návod s tím svítícím práškem? Tak knihu jsem říkala a film je asi Zápisník jedné lásky. A já nevím, to je asi všechno z těch filmů, já nějak sleduju všechno, ale že bych měla nějaký oblíbený, ale u tohohle vždycky pobrečím. A ten svítící prášek určitě bude nějaký návod, ale zatím nevím kdy. Dotaz od Jaji, co by si mi doporučila za knihu pro 12-leté holky, ne nějaké sci-fi nebo horor. Bela a Sebastian, super knížka. Dotaz od Alžbětky, jestli bych mohla udělat návod na Kindy kabelku. Abych řekla pravdu, tak jsem o tom uvažovala, protože už mi to přišlo několikrát tenhle dotaz. A pokusím se to nějak naučit, protože jsem to nikdy nedělala. Abych vám teda mohla říct návod, jestli jo nebo ne, jestli to zvládnu, nezvládnu. Takže pokusím se o to. Ahoj, budeš natáčet i jiné DIY Back to School? Přece jenom někdo nemá rád Pokémony, nic proti tobě. Tak jak vidíš, tak jiné Back to School nevyšlo. Ale možná bych teďko udělala nějaký DIY sešity, jak si dozdobit sešity. Další dotaz je od Natušky. Ahoj, chtěla bych se zeptat, jaký máš názor na líčení ve 12 letech, jinak jsi super, mám tě moc ráda. Děkuju a já nevím, já ve 12 letech podle mě ještě nevěděla, co to jsou malovátka a líčení. Vůbec je zač, nikdy. Zase mi to přestalo pracovat, co s tím Facebookem je? Nebo můj telefon to nestíhá, nechápu. Nalíčení ve 12 letech je podle mě dost brzo, myslím si, že není kam spěchat a většinou ty holky v těch 12 letech nepotřebují nic maskovat, zakrývat a podobně. Takže bych maximálně ve 12 letech nějakou řasenku a lesk a tím to hasne. Já osobně jsem se začala líčit podle mě až v 9. třídě, si myslím, na základce a nikdy jsem neměla potřebu se nějak malovat do školy. Jednou jsem se namalovala a pamatuju si, jak mě zástupkyně ředitele seřvala, abych si to ve škole umyla. Dotaz od Toma, ahoj, budeš natáčet nějaké DIY na Halloween? Ten je ještě daleko, takže vůbec netuším. Dotaz od Zuzky, jakých youtuberov pozeráš? To už jsem říkala, tak nějak mě teďko ten YouTube moc nebaví, protože se buď řeší nahý fotky, samý kauzy, nadávají si lidi, urážejí se, řeší svoje soukromí, nechápu, tohle mě opravdu nebaví. A všichni píšou, nebo všichni, spoustu lidí píše, že je to nuda a trapný, jak se na sebe házej špínu, ale koukají na to, proč to teda podporujou? Pokud se vám to nelíbí, tak na to nekoukejte, oni nebudou mít shlédnutí a přestane je to bavit, protože z toho nic mít nebudou. Opět se mi přehrál foťák, takže jdu pokračovat. A dotaz od Kiki, jaká je tvoje oblíbená značka kosmetiky? Nemám úplně jednu oblíbenou značku, tak nějak od všeho, třeba konturky používám Essence, make-up mám, myslím, od Rimmelu. A tak různě, nemám prostě jednu oblíbenou značku, nakupuju kosmetiku i na AliExpressu. Dotaz od Emmy, plánuješ za nějakou dobu přejít úplně od DIY k rozbalovačkám a tak dále z AliExpressu? Kdo ví, já netuším, co budu dělat za týden, natož někdy v budoucnu, takže osud je někde ve hvězdách. Dotaz od Laury, na jakou školu jsem chodila a já jsem chodila na obchodní akademii. Plánuješ jet někdy do zahraničí? Záleží, v jakém smyslu bych tam měla jet, na dovolenou určitě. A jestli pojedu nějak třeba jako pracovat do zahraničí nebo něco podobného, tak nejspíš bychom s přítelem chtěli. Dotaz od Barči, uděláš někdy DIY na Candy Bag? Už jsem říkala, bude někdy, pokud to vyjde, pokud se to naučím. Další dotaz od Bary, kolik měříš? Měřím asi 170 cm necelých. Naposledy jsem se měřila, nevím, ještě někdy asi u, když jsem odcházela od dětské doktorky. Aj, teď jsem si to vyjela z toho. Tak, kolik měříš, jak barvíte ruličky, klidně mi můžeš tykat a já barvím až hotový výrobky, klasický temperama nebo akrylovejma barvama.
jednu ruličku po ruličce nebarvím. Kačka Kosová se ptá, jestli bych chtěla i jiného domácího mazlíčka. Tak momentálně určitě ne, protože nemáme místo, ale to už jsem myslím říkala. A ještě dotaz od Haňule Vrabcový. Máš plán otočit víc DIY videí? Jsi skvělá youtuber, nej. Děkuju, ale nebudu dělat víc DIY videí a zrovna nedávno jsem o tom natáčela video, takže dám tady odkaz.